takový kůň? Kolik to váží takový kůň, když? Dospělý kůň, dvouletej, třeba dejme tomu, může mít i do 4 metráků, ale většinou takový ty překážkový koníci mají od těch 450 do těch 550 kg. Je to individuální záležitost, jak člověk, každý má svoji váhu, tak u těch dospělých koní je to taky tak, že prostě ideální dospělý kůň překážkový by měl měřit 165 cm a vážit 499 kg do těch 5 metráků. Samozřejmě takový tjumen, ten má 520-530 kg, to je opravdu velký plnokrevník, ale prostě v těch překážkových rozkizích si myslím, že většinou běhají ty koně těch 450 do 550 kilo. Tak když to tak přilehne, to jestli tak je to velmi nebezpečné, říkáte. No, tak já to neříkám, prostě je možné to, že v překážkovém sportu se sem tam stane, že ten kůň udělá chybu, anebo prostě nejenom kůň, může jezdec udělat chybu a že dojde k nějaké kolizi, třeba i pádu, a taky se může stát, že prostě může na to jezdce spadnout. Mně se to třeba stalo v 95. Baden-Badenu, že mě kůň spadl přímo zádama na hrudník a rozdrtil mě ho, takže tam se může stát i takovýhle horší úraz, ale většinou při těch pádech se nikomu nic nestane, ne? Musí ta helma vlastně být, když jezdíte na ty tréninky, když já jsem jako laik, takže já se vyptávám, no je já, to povinné, já, nebo já, jak byste to? Já v dnešní době bych si na koně bez přilby, ale pořádné přilby nesedl, protože jsem těch úrazů už měl tolik, že když jsem jezdil bez té přilby, tak jsem měl většinou štěstí, ano. Jsem přistál kousíček vedle velkého kamenu a naštěstí jsem se do něho tu hlavu netrefil, ale prostě v dnešní době už ta možnost si pořídit perfektní přilbu, která prostě jako opravdu ochrání hlavu, je bezproblémová. Ano, takže přilba, to znamená, že kvalitní přilba může stát i několik tisíc? No, tak já si myslím, že ty velmi kvalitní přilby stojí opravdu několik tisíc, ale dá se koupit podle mě slušná od těch 2 do 3,5 tisíce a měla by odpovídat parametrům, které prostě jako je na tu přilbu kladen. A jak prožívá, teďka skočíme někde jinde, jak prožívá slavný žokej Vánoce? No, tak pracovně, protože my jsme stáj, kde už v dnešní době máme 70 koní a na vánoční svátky a na Velikonoce se manžaft rozdělí na dvě oddělení. Ano. A vždycky prostě my s rodinou musíme zaskakovat za ty lidi, kteří prostě mají volno, takže prakticky ty vánoční svátky jsou u nás o velmi intenzivním pracovním nasazení. Naště, kolik máte těch koníků? Můžete prozradit? No, celkem? V dnešní době už trénujeme 70. No. No, tak to už je teda pěkná porce. Máme k tomu asi 15 lidí, takže na ty svátky se to rozdělí, že polovina je na Vánocích a polovina na Novém roku u rodin, anebo někde jinde. Takže prostě my musíme zaskakovat za naše zaměstnance a dělat tu práci kolem něj. A co nemáte rád na Vánocích? To je blbá otázka, že? Já si myslím, že já mám rád Vánoce všechno, protože samozřejmě Vánoce bez kapříka si nedovedu představit a i při tom vysokém pracovním nasazení si umíme najít tu chvílku štědrovečerního večeře a já si myslím, že si i ty Vánoce užijem celkem v pohodě a v klidu. Že se zeptám takovou odlehčující otázku, a kde jste byli na dovolence po takovém úspěchu? Byli jste někde? Ještě nikde, ale možná zítra, jestli se to všechno podaří, tak bych chtěl odletět na 14 dnů někam do teplej krajin. Můžete prozradit, kam to bude? Tak letím do Kolomba na Sri Lanku, ale bez zpáteční letenky, takže jak se mi tam nebude líbit, tak se přemístíme buď to do Indie nebo kdykoliv jinam. No. Nevím, zatím vyrážíme na dobrodružnou dovolenou, tak kde skončím, to vůbec netuším. Takže jedete s manželkou, doufám. Ne, s manželkou nejedem, protože my máme těch koní 70 a někdo toho musí být. Máme doma ještě psa, o kterého se musí někdo starat. Kluci nám odešli, jeden studuje vysokou školu a druhý pracuje v Itálii, takže hold jako jsme na tu domácnost sami a pejska prostě nikam do žádného útulku nedáme, takže se musí o něj někdo starat. No tak, ale to není to takové trošku blbé, že vy jako jezdíte na dovolenku bez manželky a manželka bez vás, není to takové? Je to blbé, ale bohužel u nás to takhle funguje už 20 let, takže hold jako
jsme si na to zvykli. Takže já vám děkuju. Ještě raz, nech se vám daří. Děkuju. V tom sportě děkuju. I v tom osobním životě. Děkuju. Naschledanou.